Dobrý den, moje jméno je Jaroslav Zelinka a dneska se podíváme na tuto digitální zrcadlovku od společnosti Nikon. Jedná se o model Nikon D810. Je to zrcadlovka se snímačem typu full frame, to znamená velikost kinofilmového políčka. Je to vlastně nástupce předchozích modelů 800 a 800E. Rozlišení tohoto snímače je 36 megapixelů s kompletní absencí low pass filtru. Co se týče ergonomie, držení toho fotoaparátu, jsou zde určité změny oproti předchozím modelům. Těch změn tady není tolik. Ten grip je trošku jiný, fotoaparát se drží opravdu lépe a jsou zde změněna některá tlačítka, například tlačítko pro měření a tlačítko pro bracketing. Ukážu na kameru, tlačítko pro měření je tady nahoře na tom voliči, tlačítko pro ovládání bracketingu je tady vedle blesku. No, takže to z těch takových zásadních rozdílů, co se týče ergonomie. 810 zde přebírá určité funkce, určité možnosti z vyššího modelu, konkrétně z modelu D4S. Je to například možnost focení tzv. SRAVů. Vy nefotíte RAV v plném rozlišení, ale fotíte RAV pouze v rozlišení 9 megapixelů, což pro člověka, který nechce fotit nebo nechce ukládat tak veliké snímky, bude určitě výhoda. A další věcí je vlastně autofokusový systém, který je zde podstatně lepší než u 800. Je zde 51 ostřících bodů, ty lze združovat do skupin. Výsledek je takový, že i opravdu za horšího světla to ostření opravdu rychlé a prakticky bezchybné. Jo, je velmi přesné. Co zde dostalo ještě dalších změn a co je velmi příjemné, tak je možnost focení na vysoká ISA, je to vlastně kombinací snímače a procesoru, procesor je zde XP4. Vlastně pokud jste fotili s 800 na ISO, dejme tomu 6400, tak tyhle ty hodnoty lze porovnávat 12800 ISO u 810. Nebo co je tady nové, tak je závěrka. Tato závěrka je tiší, řekl bych, že dost podstatně. To na kameru asi moc slyšet nebude, ale můžu vyzkoušet. Jo, opravdu má jiný chod. Je testovaná řádově na 200 tisíc cyklů a umožňuje vlastně focení do JPEGu v sérii 7 snímků, při focení do RAVu je to pouze 5 snímků. Ještě bych rád podotkl, poznamenal takovou zajímavou funkci nebo možnost pro filmaře. Nikon nabízí možnost natáčení videa ve Full HD se snímkováním 60 snímků za sekundu. Ale co je zásadní, tak je zde HDMI slot, který nabízí možnost nekomprimovaného výstupu přes HDMI právě na nějaké externí zařízení. Já se teďka zaměřím trošku na tu ergonomii jako takovou, kde to tělo je samozřejmě utěsněné vůči vodě, prachu, je velmi odolné, je to takový pracovní nástroj, vydrží nějaký hrubší zacházení. Je zde slot na dvě paměťové karty, jedna je typu SD, druhá je typu CF. Nikon má opravdu rychlé řadiče, takže můžete používat i rychlejší karty a opravdu ten zápis reálně zkousnout. Pokud bychom se podívali na to rozložení nějakých kláves, tady z té horní strany najdeme display, kterém vidíte zásadní hodnoty. Ten zadní display se nám nic nerozsvěcí, protože většinou hodnot vidíte tady anebo v hledáčku. Je zde samozřejmě tlačítko pro zapnutí a vypnutí fotoaparátu, nebo páčka pro zapnutí a vypnutí fotoaparátu, dvoupolohová spoušť. Tlačítko pro nahrávání videa, které je tady programovatelné, takže ve chvíli, když jste v režimu focení, můžete se třeba nastavit například na ISO,
V manuálním režimu si nastavujete část slonu, pro máčknutí tlačítka si nastavíte ISO a nemusíte prakticky dávat fotoaparát od oka. Takže i to nastavení bude velmi pohodlné. A pak je tady samozřejmě korekce expozice a tlačítko mode pro nastavování jednotlivých režimů. Přepínání mezi programovou automatikou či plným manuálem například. Z druhé strany je tady potom takovýto volič. Pod tím voličem, pod těmi tlačítky, které jsou nahoře, si nastavujete jednotlivé režimy snímání, jestli chcete single shot, 3 snímky za sekundu, plnou rychlost závěrky, focení přes sklopeným zrcátkem a tak dále. Tak to je právě tady na tom prstenci a tady nahoře jsou tlačítka. Je zde nově tlačítko pro nastavení měření. Zase naopak tlačítko pro nastavení bracketingu se přesunulo tady z boku vedle tlačítka pro ovládání blesku. To by z té horní strany bylo asi tak všechno. Samozřejmě stánky pro externí blesk, to jsou takové ty běžné záležitosti. Z té zadní strany tady dominuje displej o velikosti 3,2 palce. Standardně v balení takováhle ochrana folie, nebo to není folie, on to takové plexy. K poškrávání opravdu nedojde, vydrží fakt hodně. Samozřejmě tlačítko pro přehrávání fotografií, po případě videí, tlačítko pro mazání. Blokace, expozice, roller, druhý roller je samozřejmě tady vepředu, křížový volič se zámkem ostřících bodů, tlačítko info, tady to tlačítko info funguje trošičku jinak, vy musíte si zmáčknout jedno tlačítko info a pak až druhé, dostanete se do této nabídky. A tlačítko pro live view, nebo respektive páčka pro přepínání mezi režimem focení a videa. Tady vedle displeje, vlastně na tom bočním, na té boční hraně jde také pár tlačítek. Je zde tlačítko samozřejmě pro meníčko, tlačítko pro předvolby picture control, kde máte různé barevné profily, tlačítko pro zvětšování či zmenšování snímku a poslední potvrzovací tlačítko. Kdybychom se podívali na nějakou kompatibilitu, konektibilitu, různé vstupy a výstupy, tak zde je potom port pro sluchátka a mikrofon, pod tím je USB port a pod tím je i zmiňované HDMIčko. Tady samozřejmě slot pro paměťové karty, ze spoda vstup pro baterii, která je typu NL15, vydrží reálně přes 1000 fotek, úplně bez problémů. A samozřejmostí je tady konektor pro bateriový grip. Tak ještě v závěru, vlastně při využívání tohoto fotoaparátu musíte splnit určité podmínky. Zaprvé už to chce používat nějaké kvalitnější objektivy, s nějakým běžným setovým objektivem těch výstupů nedosáhnete, nebo respektive nevyužijete plně potenciál toho fotoaparátu. A už to chce i nějaké znalosti o focení. Tím, že tady vlastně zmizela automatika, jediné, co tady je jako nejjednodušší režim, který tu je, tak je programová automatika, tak nepočítat s tím, že tady najdete scénické režimy, nějaké kreativní věci nebo záležitosti a tak dále. Ten fotoaparát je opravdu pokročilejší. No, takže z mojí strany by tady to bylo asi všecko. Já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi příště. Na viděnou.